Čus party, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude takový, jak bych to nazval, jako takový tips a tricks, jo. Bude se to týkat světel, rozhlešení světel a následně nějaký ochrany. Bohužel tady teďko mi vypadl jistič tady nějak a nejde nahodit, takže musím improvizovat a musím svítit tak, jak svítím a myslím si, že to bude dostačující. A mám tady Jimba, který má prostě plexy světla, jo, tadyhle si ty kryty těch světel. Oni už jsou teda nějaký jako tady vypraskaný, když se kouknem, což je, jako s tím nic prostě neuděláme. Nicméně to zažloutnutí jako takový, jak jsou takový matovatý, tak toho se dá zbavit broušením a následným buď leštěním, anebo pak je taková aladinová lampa, jo. Takže bychom vyzkoušeli aladinovou lampu a následně bychom si to potom obalili PPFkem, jo. To samý potom je tadyhle to druhý světlo, to je taky prostě, to je normálně žlutý, jo, úplně. Takže jsem si říkal, že tohle by byl jako skvělej tip pro x lidí, který tohle to řešejí. Jak si to můžete udělat doma, nevyjde to na tolik peněz, furt lepší než kupovat nový světla. A navíc ta aladinová lampa, jo, snad má i dodat tomu zpátky tu ochranu s tím UVčkem, ale tím, že já si tam dám stejně to PPFko, tak to už sobě má tu ochranu, že to prostě nevyšisuje znova, jo. Nebo minimálně to nebude trvat prostě jako třeba 3 roky a tak, jo, protože ono, když je sleštíte ty světla a nevošetříte to, nedáte tam vosk nebo nějakou ochranu takovouhle, tak prostě se vám to do 3 měsíců, do roka se vám prostě udělá to stejný. Jo, protože tam není UVčko v tom už. Nebo ta UV ochrana. Takže teď si to zbrousíme a bude to. No takže hele, a máme tady tohleto, je to přímo tohle, to kupoval táta. Máme tady hrníček na kafe, v tom se to ohřívá. Tady jsou nějaké věci, normálně nějaké nalejvačky, jo, to se takhle tady dá na to. A ono, jak to se to zahřeje, jak to jako se vypařuje, tak to médium vám vlastně nějak obnoví jako tadyhle ty světla. Ale nejdřív předtím, než se do toho pustíme, tak je vemu tisícovkou s Mirkem pod vodou. A potom tady mám tadyhle ty brusný, tady je 6000, to je nesmysl. Ale třeba 2 litrem a 3 litrem na marou leštičku, jo, a tady to vemu teda růčo a připravíme to teda na to, takže to úplně zmatujeme, zbavíme to toho žlutého, takového toho hnusného povlaku a bude to. To je ten žlutý hnus na tom.
že jsem velice překvapen z výsledku, jo. Úplně jsem to neočekával, že by to bylo až takhle dobrý. Normálně to světlo je opravdu jako nový. Jsou tady místa, má nějaký malinký ty, ale tím, že tam dám ještě to PPFko, tak si myslím, že to bude dobrý a neskutečný rozdíl jako tohle sto. Když to vemu takhle celý ještě to auto takhle, tak si myslím, že rozdíl je viditelný. Takže máme hotovo, akorát jedna věc, když s tím budete dělat, tak už to nevylepšovat, jo. Jako jsem to udělal tady, ono ještě jak to není zaschlý, tak tady mi to hodilo jako mapu, takže to uvidím, co s tím ještě provedu. Ale myslím si, že výsledek více než dobrý na tom, to samý tady. A uvidíme, co s tím udělá potom to PPF ještě, až ho tam dáme, takže tohle byl jenom takovej tip, jo, rychlý video na to, jak si opravit zažloutlá světla. A ne, že to tam budete úplně leštit, drtit to tam, je to takový jako jednoduchá úprava si myslím, nebo oprava spíš možná, takže nevím, kdy to vydám to video, ale uvidíme, jo? Takže tohle by bylo všechno, quick tip takovej, mějte se hezky, vidíme se příště klasicky v neděli prostě, no. Takže mějte se hezky, čus. Like that.